Za chvíli přistaneme v novém světě a uvědomte si, co nás tam čeká. Plavil se za bohatstvím. Už jsem viděl stovky nových světů, tak proč by tenhle měl být jiný? Ale našel mnohem víc. Jmenuji se Pocahontas. Já John Smith. Nemusíme s nimi bojovat. Najdeme lepší cestu. Zničím ty odporný divochy a bude pokoj. Ne, to neuděláte. Té zbraně jsou silné, ale náš hněv je silnější. Pocahontas. Příští pátek na Nova Cinema.